Ahoj Vespolek, zdravím a vítám u dalšího povídání kolem hry World of Tanks. Jenom rychle přeskáčeme komerční okénko, jak slyšíte, tak pejsek přímo čekal na to, až začne kníkat. Takže přeskočili jsme jejich různý merch, přeskočíme samozřejmě i škorpiony, které jsou v nabídce, a přeskočíme další vlnu letního výprodeje. To si samozřejmě, pokud o něco z toho máte zájem, určitě poskládáte sami. Zastavíme se až u vzpomínkového článku na KVSko, což je ovšem samozřejmě opět maskovaný reklamní článek na tančích KV 122, který se podle mě s kvalitám starého KVS nevyrovná. Každopádně tohle už najdete dole v popiskách videa. A krátce se vrátíme ještě ke shrnutí ohnivé cesty. Je tady článeček, který o tom vám něco poví, nějaký tabulečky tady jsou a tak dále. Nebudu dále rozebírat. Gratulace všem, kteří v klanové scéně něčeho dosáhli. A teď už k tomu, co máme před sebou. A od zítřka je tu čtyřnásobek bodů zkušeností za první vítězství dne. Máme tu lepší míru konverze a poloviční slevu na stání v garáži, emblémy, kamufláže, nápisy a místa v kasárnách. K tomu se pojí mise na dvojnásobky zkušeností za každou hru. Máte vyhrát bitvu a být mezi 10 nejlepšíma, takže nic složitýho. Omezení klasický od 4. do 10. týru a až po vyčerpání toho prvního čtyřnásobku. Takže kdo něco expíte, jedinečná příležitost o tomto víkendu se na to vrhnout. Zvláštní novinkou jsou další osobní zálohy, jako by jich ještě nebylo dost. Tentokrát ovšem pro režim frontová linie. Ještě to není aktuální, zatím to platí pouze na druhou iteraci test serveru, která už běží, takže pokud si chcete něco vyzkoušet, tak máte jedinečnou možnost. Mise na jejich získání je velice jednoduchá, máte odehrát jednu bitvu a zálohy jsou na světě. Vyběhne vám takováhle tabulečka, bitva by měla být vítězná a následně ve frontové linii by měl být zpřístupněn na test serveru by měl být zpřístupněn režim frontová linie, kde můžete funkčnost tady těch záloh vyzkoušet. Nevím, jestli přidání osobních záloh je zrovna dobrou cestou pro popularizaci frontové linie. Viděl bych tam trošku jiné věci, které by tam šly vylepšit, ale to už je na možná jiný názorový video. Každopádně ve skladu se vám potom objeví takováhle ikonka mezi osobníma rezervama, kde je právě symbol toho vavřínového věnce, té frontové linie. Tím se ty zálohy odlišují od všech ostatních. Stránečka tahle opět bude dole v popiskách videa. Můžete když tak juknout, přečíst si nebo mi dole napsat, co si o tom myslíte. Tak, teď už se přesuneme na vodko.cz, kde je poměrně pěkně popsaná ta mechanika toho odměnového tanku za frontovou linii právě. A to vestavěná sada velkých oprav, napevno. Přečtěte si, docela mě zaujalo, že vestavěná sada oprav má 15% k rychlosti opravování modulů rozbitých, zatímco klasická jenom 10%. Takže proč ne? Na tančík se těším, schválně jsem si nebral toho Emila 1951 a brát si ho asi nebudu, až teprve budu mít jistotu, protože tenhle tančík mě docela zajímá. Dál tedy máme další kolo hlasování o nejoblíbenějším národu ve hře na vodko.cz. Tentokrát snad už bude všechno fungovat správně.
Můžete hlasovat momentálně mezi Německem a Čínou. Jak vidíte, Německo bude pravděpodobně mnohem oblíbenější u hráčů než čínský tanky. Třeba to ještě zvrátíte, anebo potvrdíte, mrkněte tam. Dál tu máme zprávičku, další ze zpráviček respektive, o tom, že náš krásný starý launcher World of Tanks nám pomaličku dává sbohem. Zatím je to potvrzený teď momentálně aktuálně jenom pro ty verze hry, které nejsou herní, které nejsou naživo, což znamená sandbox, test server a tak dále, ale v dohledné době nás to pravděpodobně čeká i na klasickém herním serveru. Velkou radost z toho nemám, Wargaming Game Center, nevidím v tom velké přínosy a zatím mi nikdo nedokázal vysvětlit, v čem je vlastně lepší než starý launcher. Pro hráče samozřejmě, pro firmu to je pravděpodobně usnadnění, ale pro hráče jsem prostě ty výhody nenašel. Máte možnost v komentářích mě poučit, co jsem měl vidět a nevidím. A jinak k tomu, že Wargaming Game Center se samo vypne po ukončení hry a ukončení VGC, bohužel vpravo dole v liště mezi běžícími procesy stále ještě je ikonka VGC, kterou je potřeba ručně vypnout i poté, co si vypnu své VGC, když jsem na test serveru nebo na letadílkách. Toho klikání je tam tedy při ukončování hry mnohem více a je to otravný. Článeček o tom pojednávající, případně zdrojový v ruštině, máte šanci k nahlídnutí. Když už jsme zmínili ten odměnový tank za frontovou linii, tak nám tady doktor Kevina udělal článek o tom, co vlastně za vývojem tohoto tančíku vězí, jak šel čas a kam až se vlastně Američani ve vývoji dostali. Tam podrobeme bejska, technická HAV přestávka a hned jdeme dál. Když už jsem zmínil konec tý klanové kampaně, tak na vodko.cz, opět bude odkaz dole v popisku videa, se objevila takováhle krásná tabulka, včetně všech zdrojů o tom, kteří naši hráči čeští a slovenští byli nejúspěšnější v kampani, takže můžete mrknout, případně komentovat. A nevím, jestli tady ten článeček už jsem uváděl nebo ještě neuváděl, ale na test serveru proběhl drobný buff desítkového lightu a píšou nám že tady, že měl být zvýšen počet nábojů z 16 na 20. Teď před chvilečkou jsem akorát vypnul test server, když jsem si tam dělal ty obrázky na ty osobní zálohy a jak vidíte, tak stále tu mám 16 nábojů v Manticoru, takže nevím, kde se co zadrhlo. Jinak, když už jsme u těch lehkých tanků, které mají přijít v další aktualizaci, tak vám dám do linku video od QuickieBabyho, kde pojednává právě o lehkých tankách a nic moc hezkého o nich neříká. Vám, kteří neumíte anglicky, upozorním, že tady jdou zapnout titulky a jdou samozřejmě předělat i do češtiny. Sice je to překlad trošku kostrbatý, ale určitě jde pochopit, co nám QuickieBaby chce sdělit. S naprostou většinou toho, co tam říká, jde souhlasit, ale i přesto se na ty britské tanky docela těším. Budu mít co expit jednak a jednak jsem si opakovaně ověřil, že ta jejich kamufláž sice tabulkově není špičková, ale je v praxi velice dobře použitelná. Takže jo, budu se těšit. V nedávných videích jsem upozorňoval na to, že mají přijít nějaký prémiový tančíky nový do hry a na VodExpressu se objevily obrázky v pěkném rozlišení těchto tří nových tančíků s tím, že ty modely všechny už by měly být dodělané do posledního detailu. Čiže tadyhle máme A43 Black Prince v
plné palbě. Opět dole v popisku budou všechny tři linky, abyste se mohli podívat, proklikat si to. Je tady americko-německý radlicový Raumpanzer, kde mě zaujala třeba tady ta fotečka, kde plní svoji funkci s radlicí. To je moc pěkný, že má ta radlice ten kolizní model a že tedy snad konečně se dočkáme ve hře jediného tančíku, do kterého se nebudou bugovat všechny ty klády a klacíky a podobné věci. Budeme držet palce, že třeba možná jednou to opraví. Pardon, i u všech ostatních tančíků. A posledním je T54E2, která taky přišla k finálnímu modelu, včetně krásných, úžasných detailů. Takže opět máte možnost si proklikat, být strašně moc zvědavý, což je tam vlastně všecko na tom tanku je. Na ruském Facebooku bylo ukončené další kolo soutěže o nejoblíbenější desítkový tank, objekt 140 u Rusů. Ani ne překvapivě, prostě vyhrál nad PDMkou, co se dá dělat, prostě jsme to nepřehlasovali. A další věc, pokud se momentálně pohybujete někde na území Ruské federace, tak máte možnost účastnit se některých akcí VGčka, například focení, účasti na jejich propagačních akcích, případně testování a tak dále, nabírají lidi, ale musíte prostě být Rus a mít účet na ruském serveru. Tady o tom jsou nějaké podrobnosti, takže link dole v popisku videa, v tomto případě pravděpodobně úplně zbytečný. No a teď už k té zábavné části videa, vždycky nakonec. Bohužel zprávy o tom, že Konvalinka dostal ban, respektive banem, se ukázaly jako liché. Pravděpodobně to vzniklo z té zprávy, že pan Hammer o Konvalinu zakopnul a upadnul, nebo tak něco. A na závěr obrázky. Už tady dlouho nebyl Liberté. V posledních asi třech videích byl obrázek Liberté. Takže vám nabídnu další. Jeden krásný malovaný a následně nový Ranzar o poškozování spojenců, což je zrovna téma toho test serveru, který zrovna teďko probíhá a ne všichni se na to tváří úplně pozitivně. Takže závěrem můžete mrknout na ten test server, vyzkoušet si a jinak pa pa.